Rychlík číslo 1142, Svatopluk Čech, linky R21, společnosti České dráhy, ze... Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 2631 linky L1 společnosti České dráhy ze směru Liberec, pravidelný příjezd 18:25, přijede ke druhému nástupišti na kolej 4A. Vlak dále pokračuje ve směru Harachov, na kterém odjezd 18:25.